Návštěva papeže zde v Evropském parlamentu, ale také troubení jelena, dramatická nehoda motorkářky a také stavba historické lodi v Egyptě. To jsou nejsledovanější videa televizního studia Leontinka, která jsme za poslední roky natočili a díky ní jsme překonali hranici 2 milionů zhlédnutí. Jistě řeknete si, že třeba Britney Spears má na internetu větší čísla, ale my v Leontince točíme zpravodajství vesměs nebulvární a seriózní, žádný top star. A tak díky za každý like na Facebooku a za každé zhlédnutí na YouTube. Děkujeme za vaši přízeň.